Kouzla, kouzla a zase ta kouzla. Kolem nich se točí každé video na tomto kanále. Jak ale vlastně takové kouzlo vzniká? Možná na to společně najdeme odpověď v dnešním díle pořadu Potrova hodinka. Z toho, co jsem řekl, jste doufám vyvodili, že o tom, o čem dnes budu mluvit, nevychází z žádného potvrzeného zdroje. Budu tak spíše uvažovat z toho, co jsme se v knížkách dočetli, a pokusím se tak nějak shrnout, jakým způsobem se to kouzlo vlastně dá vytvořit. Určitě máte všichni tak nějak zafixováno, že ke kouzlení je nutné mít hůlku v ruce, udělat s ní nějaký pohyb a obvykle je to třeba doprovodit i nějakou formulí vyslovenou nahlas. Není to ale jediná forma kouzel. Jak jistě víte, všude po světě je spousta kouzelných tvorů, které jako běžná zvířata mají své vlastní schopnosti a vlastnosti, kterými se navzájem liší. Kdybych měl mluvit o všech, bylo by to nadlouho, a tak vymezíme jen některé, a to ty, které bychom mohli klidně nazývat osobami a taky se s nimi Harry setkal vícekrát. Tedy skřety, domácí skřítky, kentaury a pochopitelně lidské kouzelníky. Kentauři nejvíce vládnou zajímavým, ovšem celkem nespolehlivým způsobem magie, a sice hádáním budoucnosti. Hvězdy čtou jako nikdo jiný a své umění v podstatě ani nemohou předat, jak Harry zjistil, když se jeho učitelem v 5. ročníku stal Firenze. Je opravdu těžké prohlédnout jejich chování, odmítají oblečení a nejraději žijí izolovaně. Přesto jsou vysoce inteligentní, řídí si naprosto jinými pravidly a zákony lidí jim nic neříkají. Zajímavost je, že na ministerstvu kouzel existuje kancelář, která je určena pro kentaury, kdyby o něco chtěli požádat. Žádný kentaury ale nikdy nevyužil. Skřetí jsou zase odborníky na drahé kovy, dokáží vytvářet cenné a mocné předměty, kterým se lidské nikdy nevyrovnají. Na rozdíl od kentaurů se ovšem nedrží stranou a s lidmi přicházejí často do styku. Ovšem obchodovat se skřety nebo celkově s nimi jednat není jednoduché. Pochopitelně se také řídí vlastními zvyky a zákony a lidem také nevěří. Jsou sice s lidmi ochotní obchodovat, ale i díky nevalným vztahům z historie mají zvyk jim nepřát nic dobrého a jsou ochotní zradit ve svůj prospěch. To jsou ovšem lidé schopni také. Domácí skřítkové jsou tak trochu záhadou, ale z jiného důvodu než ti ostatní tvorové. Jelikož jimi čarodějové hodně opovrhují, tak se jejich studiem nijak významně nezabývali. Jejich umění by se možná dalo shrnout jako kompletní naučení učebnic kouzelných formulí na spaměť. Jsou především sluhové kouzelníků, což ale není vůbec hezké, Spožus proti tomu výrazně bojuje, a proto musí ovládat nadnášecí, přivolávací a další kouzla, například určená ke vaření. Jejich největší schopností a zároveň prokletím je ovšem jejich připoutání ke svým pánům. I když i to je možné částečně prolomit, jak prokázal skřítek doby. Proč jsem o tomhle vůbec mluvil? No protože schopnosti kouzelníků jsou tak svým způsobem nějak průnikem těchto tří druhů. Dokáží v podstatě cokoliv z výše uvedeného, ale nikdy ne tak dokonale. Jak ale můžou kouzelníci vytvořit nové, unikátní kouzlo? Nebo není to snad tak, že už na všechno nějaké kouzlo existuje? No rozhodně ne. Metodu stvoření úplně nového zaklínadla nám nikdo v knihách ani jindy neprozradil, ale je zjevné, že to možné je. Stejně jako je možné namíchat lektvar s novými, neznámými a neobjevenými účinky, tak i vytváření nových formulí a pohybů hůlkou může přinést své ovoce. Bylo tomu tak například s lektvarem na zmírnění následků přeměny ve vlkodlaka, který vynalezl příbuzný Harryho spolužáka Markuse Belbyho. Především jsou ale situace, které ani kouzly není možné vyřešit. Nejobvyklejším příkladem je určitě smrt, protože skutečně se nikdy nikomu nepodařilo opravdu někoho nebo něco vrátit k životu. Kámen vzkříšení vytváří jen jakousi nápodobu, duchové nejsou hmotní a Vitál vás vlastně drží za nuzných podmínek při životě a vysloveně vás neoživí. My se ale bavíme o tom, co lze, tedy kouzlo vymyslet a provést. Důkazem vytváření v uvozovkách unikátních kouzel mohou být už malé děti. Ty ještě neobdržely dopis do bradavic, nemají hůlku a mnohdy ani tušení, že jsou kouzelníci, a opravdová kouzla tak nemohli nikde okoukat. Harrymu se například podařilo nechat si narůst přes noc vlasy, když mu je teta Petunie ostříhala. Harryho matka Lily se byla schopná houpat na houpačce do výšky, kam by se bez čáru nedostala, no a mladý Tom Riddle? Ten svá kouzla využíval už jako malík zastrašení dětí v sirotčinci a k tomu, aby získal to, po čem toužil. U něj je vidět, že i bez hůlky jde účelným trénováním nějaké schopnosti v dětství ovládat natolik, že čáry a kouzla vy nevyužíváte nahodile, třeba v nepříjemných situacích nebo v ohrožení života, ale účelně k tomu, co chcete magii dokázat. Nutné je hlavně dodat to, že kouzelnou moc nelze nijak získat, je prostě vrozená. I kdyby se mudla či moták dostal k hůlce a učebnicím zaklínadel, jediného, čeho by docílil, by mohly být nekontrolovatelné projevy kouzelné moci hůlky samotné. Dá se říct, že kouzlení se vlastně učí způsobem pokus omyl. Dostanete hůlku, někdo vám předvede pohyb hůlkou a v knize si přečtete kouzelná slova a uvidíte, jestli se stane to, co má. V uvozovkách tím vlastně sami vytváříte kouzlo, které jste předtím nikdy buď neviděli, nebo ho neznáte.
Přitom dochází k jistým anomálím. Pokud kouzlo neprovedete správně, ať už kvůli nesprávnému pohybu hůlky nebo špatné výslovnosti. Hlavně nesmíte zapomenout na ten pěkný pohyb zápěstím, který jsme nacvičovali, zakvákal profesor Kratiknot, který jako obvykle trůnil na hromadě knih. Švihnout a přiklepnout, pamatujte si, švihnout a přiklepnout. A velice důležité také je správně pronést čarovná slova. Vždycky si vzpomeňte na kouzelníka Barufia, který vyslovil s místo f a v příští chvíli ležel na podlaze a na prsou mu stál buvol. U kouzel taky samozřejmě záleží na fyzickém a psychickém stavu. Můžete své schopnosti úplně ztratit díky nějaké tragédii, což se pravděpodobně stalo matce Lorda Voldemorta Merope, která poté, co ji opustil Tom Riddle, úplně přestala čarovat. Naopak vás ale může krizová situace vyburcovat k vyvolání kouzla, které se vám předtím nepodařilo. Harry tak například vyvolal obrovského patrona, který dokázal zahnat až stovku mozkomorů od Siriusova těla. Co je teda vlastně obecně potřeba k vytvoření nového kouzla? Zkoušet nový speciální pohyb hůlkou? Vytvořit vlastní kouzelné slovo? A věřit tomu, že to dokážete? Možná jste čekali víc, ale ono to v principu takhle jednoduché opravdu je. Teda spíš se to tak tváří, je to běh na dlouhou trať a dá se to tak pozorovat právě i u zaklínadel, která jsou známá, ale složitá. Příkladem může být třeba patron, na kterém principiálně není nic složité. Ovšem najít v sobě vnitřní sílu a tu správnou vzpomínku může trvat měsíce i roky. Podobně tak zřejmě vytvořil Severus Snape kouzlo Sectum Sempra. Měl kolem sebe spoustu lidí, které nenáviděl, zároveň ho fascinovala černá magie a prostě chtěl mít něco určeno nepříteli. Podle zápisku v učebnici Prince dvojí krve navíc zaklínadlo několikrát přepsal, takže ani formule nefungovala rovnou. Je tak zjevné, že je důležité studovat kouzla jiných kouzelníků. Zřejmě by se to dalo pojmenovat upraveným příslovím. Kolik kouzel znáš, tolikrát si čarodějem. Určitě větší zkušenosti s různorodými zaklínadly pomohou při vytváření vlastních. Kromě unikátních kouzel jsou tady samozřejmě i unikátní kouzelné předměty, které dokázal někdo stvořit a obecně nikdo nezjistil, jak se mu to podařilo. Namátkou tu máme všechny tři relikvie smrti, tedy kámen zkříšení, bezová hůlka a plášť, které pravděpodobně vytvořili bratři Cadmus, Antioch a Ignotus Peverellové. Dále je tu kámen mudrců, který se snažilo vytvořit miliony kouzelníků i mudlů, ovšem také existoval jen jeden exemplář, ten Nicolase Flamela. A nesmíme zapomenout ani na Brumbálův zatemňovač. A přitom to není nijak principiálně složitá věc. Tedy až na ty speciální schopnosti při přemísťování, jo, to samozřejmě ano. Nikomu se v podstatě nikdy nepovedlo napodobit kouzelnou moc těchto předmětů. A možná to souvisí i s tím, jakou moc má ten samotný čaroděj. Pokud budete špatný kouzelník, zřejmě kouzlo nikdy sami nevytvoříte. Pokud ale máte nadání, můžete dokázat spoustu věcí, které nikdo před vámi nezvládl. Já doufám, že se vám dnešní díl Potterovy hodinky líbil. Pokud máte nějaký svůj jiný názor nebo něco, co byste chtěli doplnit k tématu tohoto videa, budu rád, když to napíšete dolů do komentáře. Také mě velmi potěší, pokud dáte tomuto videu like a nezapomeňte na odběr tomuto kanálu. Já už se teď s vámi loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu nějakého našeho podřadu, ať už to bude Potterova hodinka, Magická sedmička, anebo třeba nějaký ten díl Let's Play.